No jasně. Tak jo, jinak. To je Olimaka. Davidský. Točíme nějaký přiblbej film. Se zápalkama Europa. A my vůbec děláme reklamu. Bezpečné. To je taky zlomená, ale co? Co to kurva? Tak jo, další. Bohužel se nám to nějak nevede. Budeme koupit někam do trafiky zápalky, ne? Soustředí. Už. Ale možná to viděl jsi to. Jo, já to viděl. Ty už máš skoro po baterce, ty jo. To je šitek. Já už to vypínám radši. Ne. Tak no. Musí být natočen slavné pokusy. Hořtyhni se. Tak to zkusím já. Můžeš. No. Už to? Nehoří. Myslím, že to máme asi dát z boku. Jak z boku? Z boku jako z té svíčky. Jo. Hoří! Jo! Neřvi. Tak ne. Smutníme.